si kdo může začít, kdo má půjdu dolů. Prvním tancem, který vám ukážeme, pak bude samba. A tím je Čača. Krásný tanec, který pochází z Kuby. Roman smrdí. A mama to píčí. Momentálně jsou ve třídě B, ale k tomu se dostaneme potom později. Takže teď poprosím o hudbu. Good.
vystupování, tyto šaty jsou posety v litry a víceméně jsou na jednu sezónu. To znamená, každý rok se musí obměňovat a jsou to šaty řádně, myslím,
není žádná levná záležitost, ale nedá se nic dělat. Každý rok musí být jiný, protože každá sezóna je jiná. A před námi je poslední tanec, tím je Jive.